Zhouba začala jako nemoc. Omámila lidi, přinutila je vykazovat agresivní sklonky vůči svému okolí. Byli jak ztracení blázni, zuřiví a však nejednotní, kontrolovatelní. Když jejich slabosti využil vazač a zmocnil se jich, stali se dělníky fungujícího společenství mravenců. Vazač tak převzal kontrolu nad jejich uvažováním, rozhodnutím i budoucností. Přiměli bez námitek plnit jakýkoliv jeho rozkaz. Císařství i senát Bohu takové počínání zatratili. Ale... Koriel Narazila do nich nesourodá vlna nakažených. Koriel se zapřel do štítu a couvl. Po třech týdnech monotónního pochodu překvapivá změna činnosti. Držte formaci, hulákal kapitán zřídlo. Jestli brenenským regimentem projde jediný božák, na servíru vaše a štětkám v solným přístavu. Kdekoliv jinde, pane, ale proč zrovna v solným? Zaupil praporčí guba a zvedl hlas. Slyšeli jste, kapitána? Opřete se do nich. Herkvelský obraný postoj. Koriel nadspal rameno do vystuženého dřeva a přikrčil hlavu mezi ramena. Odmítal vyhlédnout a čelit prázdným pohledům nakažených. Nemoc jim sebrala rozhodování, ale ponechala vše ostatní. Vzhled, držení těla i mimiku. Vždyť jsou to nevinní civilisté. Třetí regiment se otřásl smíchem. Smíval z nich stres a odpor k zabíjení. Co je? Odrazil kapitán hranou štítu bývalou krčmářku a krátký mečem jí usekl hlavu. Který bastard v takovýhle chvíli žertuje? Já pane, ozval se vedle Koriela knírač. Tak se u senátu poděli s náma, skrčil se kapitán, když mu zrezlá čepel přesekla chochol. Vyplivil prach a bláto, odkryl pozici a popravil troufalého sedláka s modrýma očima. Koriel uklidnil dech a snažil se ovládnout pískání v uších. Zapřel patu do hlíny. Došlo mi, že potkat tchýni je můj bojový zápal dvojnásobný. Budl knírač čepel do lepky nedospělého čeledína. A jak se mezi ně dostane moje stará, sundám i válečkem na maso. Třetí regiment zaplavilo veselí. Koriel přestože ho zmáhla křeč, neovládl bránici a přidal příliš vysoký hlas k očisté melodii. Objímala je jako peřina nemocného. Poprvé od začátku bitvy se mu pažemi rozlilo teplo. Bitevní hlas prořízlo trojité zatroubení následované odpovědí druhého rohu. Praporčík Huba zvedl standardu. Tak jo, maršál po nás chce postup. Co dostane? Postup! Zahulákala jednotka. Koriel při pokusu ořev ztratil hlas. Snažil se působit jako voják, jako knírač vedle něj. Přes hranu se nedíval. Brdenský regimente, mával kapitán. Vpřed. Linie bojovníků se pohnula. Koriel přemluvil zapřené stehno ke kroku. Znecitlivělou ruku k držení štítu, plíce k dalšímu nádechu, který ho posune proti dorážející záplavě ozbrojených vesničanů. A pak k dalšímu. A dalšímu. Metodické hekání mu dodávalo odvahu. Naladil se na veterány a zapomínal na obavy. Na cvičišti vládl, před otcovým zrakem porážel neurozené vrstevníky. Jeho hubené tělo mu nyní trpělo váhou řížské výstroje. Levá ruka obvykle prázdná nezvládala tíhu štítu. Nejdůležitější zbraně řádového regima. Teď povol, mladý, sykl knírač. Koriel k veteránovi upřel uhlové oči pod klenutým obočím. Voják si přitáhl štít k tělu. Pět vteřin, pak přijde náraz. Povol! poslechl. Uvolnil sevření a vinoval levačce tolik potřebnou krev. V prstech explodovalo mravenčení. Koriel skrz hrty propustil povzdech. Příště kňuče jako chlap, mrkl knírač. A teď zvedej, pokračujeme. Tlak z druhé strany ocelové hradby. Koriel zatnul svaly a vrátil se do střehu. Vrhl tělo proti štítu štítů a tlačil. Křičel po tvářích mu stékaly slzy. Prorážel cestu jednotkám, které za brdenským regimentem uzavírali klín. Klín v houfech nakažených civilistů. Jeho lidí. Bodal kdykoliv viděl útočit knírače. Odpočíval, když mu veterán dal pokyn. Takže taková je každá bitva. Jako figurky jen vypadáme. Zavrtěl hlavou, aby sklepal slepené vlasy. Odevzdal se jednotvárnému sekání a tlačení. Nezastavujte, hulákali z, z hubou. Jestli někdo zaváhá, přísahám, že ho vědu regimentu. Koriel chápal princip setrvačnosti. Nakažení doráželi ze všech stran a valivá síla brdenského regimentu se mohla kdykoliv rozdrolit. Musíme vpřed. Zavřel oči a nadechl se. Jiskra Přistála na skále nad bitvou. Kopí zabudla ratištěm do kamene, založila si ruce na prsou a zhodnotila postup batalionu. Veteráni udávali směr, nováčci zaostávali. Císařství vsadilo na soudržnost elitních regimentů a nechalo rekruty v samostatných skupinách. Revize vojenské struktury císaře Velmistra druhé o 70 let zpět. Doba, kdy jsme vsadili na efektivitu proti ochraně životů. Zapřela bosé špičky o sráz, rozpustila si vlasy zvedla pohled k nebesům. Vítr zkoumal záhyby mladistvé tváře. Jemnými dotyky nalézal drobnosti hladké kůže. Přidala se, připravená pochopit podstatu schránky, kterou nosila. Když se jí do pohybu vkrádala do na přítomnost, přestala. Hřev Regimu ji uváděl do letargického vzpomínání. Když po boku nezlomné objevila emoce, zkoušela nalézt cestu i ke smrtelníkům. Najít si přátele, Sedat po bitvě u táborového ohně a poslouchat nesouvislé příběhy o pilých přeživších. Po její smrti mě pošlete sem. Nedovolíte mi bojovat, jen přihlížet. A to o nás říkáte, že neumíme cítit. Z nakažených vedli oku neviditelné spojovací nitky. Vnímala je skrz záchvěvy moci. Šelest ve všudy přítomném ovzduší. Vedli na sever připoutané kvazači, který díky nim ovládal zástupy pod skálou. Chtějí, abych se ti pomstila za nezlomnou. Opravdu to probudí smysl mé existence? Odvrátila se, když pod kopcem zazněla kopita. Posel za sebou táhl modrý prapor s bílým tygrem. Zbytečný detail ve světě, kde nejde o standardy. Seskočil v úctivé vzdálenosti, sněl přilbu, poklekl. V pážecích rysech problesklo vzrušení, když přejeli její křivky. chlapec. Co si žádají? Přešla z dvořilosti a zabodla do něj růžové duhovky. Rumělec zmizel a neklečet, upadl by. Oni chtějí, koktal posel. Proč poslali někoho, kdo se na mě nedokáže dívat? Obrátila se k mladíkovi zády. Možná po něm chtěla příliš. Nedokáže to nikdo. Proč by měl on? Žádají vás, a abyste se zapojila na pravém o obchvatu. Všimla si jezdců v čele s jedním z mnoha válečných hrdinů. Hrdě mávali prapory, vyřvávali proslovy, prázdné hlody, vymyšlené nebo vyčtené z historických studií. Senát jim neprozradil mou úlohu? Odehrajme tedy tuhle šarádu. Proč? Založila si ruce na prsou. P Prosím, vy věčná? Chvíli mlčela, pak má vlať bojišti. Ptám se proč? Jednotky mě nepotřebují, i hlupák vidí, že armáda prorazí a vybije nakažené. Chtějí, abyste byla vidět. Vidět? Zhodnotila vystrašené odvedence z felského regimentu. Jejich pozice na křídle ztratila vedení a oni umírali ve zmatku bez jednotné linie. Zatímco jeden odolával staříkovi se srpem, probodla ho zezadu ještě před třemi týdny dýchající korpulentní žena. Chlapci z hrudníku vyjela čepel. Překvapeně pohlédl vpravo, kde očekával spolubojovníka a kamaráda stržnice. Ten si ale s rozseknutým čelem kálel do kalhot. Volal maminku a prosil senát o odpuštění. Za co to nevěděl. Takže jim nejde ani tako životy, jako spíš o morálku. Nepojedu k obchvatu, prohlásila bez emocí. Ale maršál pokusil se posel o autoritativní pohled. Otočila se. Zmokl. Vyřiď maršálovi, aby se raději postaral o nepřátelské posily, poslala ho ke koni. Jestli dorazí ve chvíli, kdy k ním bude jezdectvo zády, pojedeš do grálu s tragickým dopisem místo vítězného a císař nebude mít radost. Když mladík odjel, povzdechla si. Koriel. Regimovi tří místa od něj cukla hlava, když mu sekáček roztřísknul helmu. Vzduch zčervenal a Korielovi do krku vklouzla žluč. Nekoukej tam, zavrčel knírač, než zvedl hlas. Něchuři na dole, pane, čistý zásah do lepky. Podělaný helmy, hulákal kapitán zřídlo. Až tohle skončí, ten kovář se stane rybářem, protože mu nezbydou nohy, aby přišlápnul měch. Teď si odechni, mladej, protože za chvíli to bude ostrý, upozornil ho veterán. Linie zpomalila a Koriel uvolnil sevření štítu. Vlasy mu lezly do očí, nos nestíhal zásobit plíce, kolena volala po míru. Rozhlédl se. Brenenský regiment čouhal z řad nepřítele. Vojáci přemostili dvě skupiny nakažených, řídké linie stály zády k sobě a připravovali se na finální zmáčknutí z houby. Minimálně téhle. Z boků se řítila lehká kavalérie. Brzy narazí do sápajících se nepřátel a přitiskne je na štíty pěchoty. Ostatní jednotky vystuží 15 vojenských řad. Brenenský regiment se bude muset spolehnout na čtyři. Z toho dvě obrácené zády proti druhé kapse. Jo, tak proto si mám oddechnout. Z velitelského kopce to vypadá úplně jinak. Udělej si v zemi důlek, mladý, zamručel knírač. Patou špičkou je to fůk. Až do tebe prásknou, budeš potřebovat i hlínu, abys to ustál. Koně zrychlili, Goriel hloubil oporu pro nohu, stuhlé lítko nespolupracovalo, bušící srdce vzdorovalo. Zapři se! Znělo mu v uších zvolání a on si vybavil, kdy ho zaslechl poprvé. Musíš se zapřít! Opravil dvanáctiletý velehlas kamaráda Trevora. Klepl mu do ruky, upravil držení cvičného štítu, nasměroval ho kolmo k dorážející partě kluků. Je to zatraseně těžké! Odplivil si pod dospělácku Trevor, ale poslechl. Stáli ve společnosti dalších tří spolubojovníků proti stejně velké partě útočníků. Šlo o dětskou hru, ale velehlas jim i tak do hlavy vtloukal válečnické pohyby. Koryal za plotem zavrávoral a přepadl. Ano, nosem rozedil hlínu. Prach se mu dostal do krku a on se rozkašlal. Jako pětiletý si nesměl dovolit slzy, přesto jim nezabránil. Ale, ale, malej špunt! A rozchechtal se vazounu v protihráčově týmu. Šmíruješ opravdový chlapy? Ozvala se rána a svalovec z zády ke stěně sledoval špičku Velehlasova klacku. Tohle je můj bráška, píchnul ho prvorozený Imperius do hrudníku. Jednou bude schopnější než my všichni dohromady, tak pozor, aby si to nezapamatoval. Tenhle, jo? Pokusil se vazoun o rychlý protiútok, ale Velehlas jeho snahu smetl ve třech krocích. Přesně ten. Korial se pokoušel o tvrďácký výraz, jenže prach mu dráždil hlasivky a on se v slzách dávil. Bráška se ho zastával a on ani nedokázal. Klepnutí do hlavy vyřešilo jeho problémy. Vzhlédl už moulané oči slepené blátem a pláčem. Promiň. Velehlas se nad ním tyčil jako bájný anděl jitřní hlas. Podal mu ruku, chytil ho za ramena a usmál se. Nestyd se sám za sebe, korieli. Oni se v pěti letech drželi máminy sukně a neodvážili by se sledovat starší kluky. Nacpal mu do ruky nepoužívaný cvičný štít a postavil ho mezi sebe a Trevora. Oba kluci přiklekli, aby s nimi udržel formaci a teď se zapři, pobídl velhlas, když se ostatní kluci sformovali. Zapři se, mladej. Poslechl. Kavalérie nadspala šlechtické synáčky na hradbu říšských jednotek. Zhoubu opravil se koriel v zápětí. Náraz ho málem odmrštil a on zavrávodal. Drž! Odhodil knírač svůj meč, aby ho podepřel. Koriel zahodil svůj. Oběma rukama naléhl na třevo štítu. Přetočí mám rákoty v žilách vyčerpání. Proč ti nakažení mají zbraně? Jak to, že jsou schopni postavit řadu? Tohle do grálu nikdo nehlásil. Výborná práce, zachychtal se knírač. Jestli takhle zaléhneš pilenku, bude chtít ty druhý kolo. Důlek v zemi rozryl, ale půda ho podržela. Ustálil dech, vnímal skřípění nožů o druhou stranu kovové stěny. Otevřel oči. Bariéra brnenského regimentu nepovolila. Prvotní šok odezněl a jízda páchala nevratné škody. Začínají se chovat jako normální armáda. Neměli by tím pádem mít i velení? Vzpomněl si na historické výklady maršála Ludovikse o schopnostech velitelů a jejich existence i ve zdánlivě nekoordinovaných potičkách. A kdybych byl jejich velení, co bych udělal? Vylédl a zkontroloval situaci. Tlak nakažených povolil. Přesto trhl hlavou, aby ho vytáhla kráska nebodla do obliče. Rozhlédl se a zaměřil na blízké návrší. Já osobně bych schoval rezervy tam ale. Došlo to maršálovi? Když zahlédl pohyb, jeho útroby se děs. Zapomněl na obezřetnost, přitáhl si štít k tělu, nahnul se, aby viděl. Do zad kavalérie přibíhala tisícovka čerstvých nepřátel. Ne! Co to kurva děláš? Stáhlo ho knírač, ale koriel panikou o něm měl. Bacha! Rezervy zautočí na zadky koní, což lehkou kavalérii zdecimuje. Strčil do něj veterán. Do hrany štítu se zakousla sekerka. Koryl se přikrčil a obnovil liny. Promiň! Houkl na knírače. Když spolubojovník neodpověděl, obrátil se k němu. Knírači? Veteránovi z očního důlku trčela rezatá dýka. Nalehl na štít a propadl mezi nakažené. Jeho místo zaujal voják z druhé linie. Rezervy! Zahulákal huba u praporu. To bude ještě maso! Nebude! Zachychtal se kapitán z hřídlo. Čumte, tamhle! Trpaj z medvědí jezdec tvoje smete jako nic, no ne? Hele, knírači, jak jsou na tom hoši na tvý straně? Koriel popadal dech. Podle praporů poznal druhou trpastičí brigádu z podzlatí. Ještě před měsícem nepřátelskou. Knírači, podej kurva hlášení! Koriel si vybavil poslední minuty boje. Zkousil si red. Ty holomku, mluv! Koriel se pokusil zařvat, ale hlas mu uvázal v hrdle. Knírač mrtvej, pane. Odpověděl za něj nový spolubojovník. Trpastíci prorazili nepřátelské rezervy. Jiskra Tisícovka nakažených zmizela pod těžkými palcáty jezdců na medvědech. Tak přece je zhouba spojila. Stékali paprsky slunce, vycházeli ze vzdáleného srdce, přesto hladili každé stéblo trávy bez rozdílu, sněhou a pochopením. Natahovala se k ním, toužila po obětí, po hřejvém teple, které by jí dodalo odvahu. Ironické, když si vybavila vlastní jméno a slova její zemřelé partnerky a přítelkyně. Ty budeš jejich světlem věčná. Veď Ochraňuje? potřebují stejně jako já. Usmála se vzpomínkám na noci v její náručí a otočila se, aby čelila dvěma mužům a jejich doprovodu. Maršál Kornil Ludker připomínal medvěda, vyrušeného ze zimního spánku. Světle hnědý plnovous a dlouhé vlasy, široká tvář, výrazné lícní kosti, široký nos a tmavě zelené, tvrdé a zkušené oči. Říkalo se, že lidé ze závětrní mají krev obrů z dalekého východu a moutný válečník historiky potvrzoval. A pak ten druhý. Gratuluji k vyhrané bitvě, maršále. Pozdravila Kornela, ale oči usadila do tváře atleticky stavěného impéria velehlase. Tmavého s ostře řezaným obličejem a zapadlýma tmavýma očima, pod hustým obočím a úzkým nosem. Misionář vyslaný na ostrov neznámého boha. Jeho úkolem bylo přinést informace a on místo toho konvertoval. Nebojovala jste, porotkl velehlas, ale jiskra zúžila zorničky. Zmlkl. Ne, zavrtěla trpce hlavou. Nebylo to nutné. Lidé umírali zbytečně navázal, ale i tentokrát ho bezhlasně přinutila couvnout. To máte pravdu, drahý velé hlasy, hladila si pramínky růžových vlasů. Vaše bitevní taktika přinesla rychlé vítězství, avšak cena pro odvedence byla vysoká. Přesto věřím, že Imperius Negriel bude spokojen, až zjistí, že jeho první syn drtivě zvítězil. Za taková slova bych si měla nafackovat. Proč jste se nezapojila? Pozdechl si maršál Kornil. Přetočila k němu zrak, ale veterán s dlouhou jizvou přes pravé oko nezaváhal. Vaše schopnosti by zvýšily morálku i odhodlání vojáků. Stačí, když mě vidí tady. To nepopírám věčná. Přesto nemrzí vás promarněné životy? Mrzí. Převalovala jiskra slovo na jazyku, aby působila netečně. Naklonila hlavu na trameno. Smrt není jen promarněním, jen další cestou, na kterou se vy smrtelníci můžete vydat. Zapomenout, odpočinout si od těžkého života. Z impéria velehla se pulzovala cizí entita. Srážela se s její silou, proplétala se, hodnotila. Z očí stvořitelová velekněze pochopila, že si souboje není vědom. Soustředil se na ní, její fyzickou podobu. Na rozdíl od zbylých mužů bez vzrušení. Spíše truchlivě. Přerušila souboj a obrátila se k ním zády. Pohlédla za horizont. Za zhoubou nasáklou zemi přijímací další a další smrtelníky, aniž by kdokoliv tušil, jak přesně vznikla nebo kdo ji přivlekl. Zhoubu, kterou magistérium ještě nedávno kontrolovalo, protože se nákaza šířila nekoordinovaně a pomalu. Změnili se. Věčná? Stanul po jejím boku Cornel Ludker. Převyšoval ji o půl druhé hlavy a nezraněné oko nasměroval stejným směrem jako ona. Nakažené této armády spojují oku neviditelné nitky. Nepohlédla na něj. Utváří silný provaz směřující mimo naše zorné pole. Víte, co to znamená? Někdo ji řídí? Koordinuje? Zabručel maršál. Sledovala paprsky čiré energie proudící z bezvládných těl kam si ke stříbropádům. Lidem neviditelné prvíjí oči jako ohromná šipka. Ano, zatím jde o slabé záchvěvy, o jednoduché rozkazy nebo instrukce. Protože náš protivník nedokáže plně ovládnout jejich nemocí zničenou mysl. Tedy zatím. Je možné, že odhadne původ souby dříve než my a využije ve svůj prospěch. To přeci nejde. Takhle žádná chřipka nefunguje. Nehrajte si na hlupáka jen proto, že si to nechcete připustit, povzdechla jiskra. Jejich schopnosti rostou, používají zbraně, využívají primitivní formace, přemýšlí jednotně. Kornil semklrty. Jiskra ukázala na obzor. Náš nepřítel Vazač brzy objeví způsob, jak rozvrstvit vedení z houby, aby nemusel kontrolovat všechny najednou. Na všech bojištích, proti všem řížským batalionům. Kornil pochopil. Pak jeho vedení zesílí a oni začnou doopravdy bojovat. Do té doby máme dost času a já jsem tu od toho, aby k podobné situaci vůbec nedošlo. Kornil zvedl obočí. Jiskra pokrčila rameny. Mám v plánu zabít vazače. Magister Skellen. Mohli jsme tomu zabránit, kdybychom nepřehlíželi jeden druhého? Kdyby moc ne, nemotivoval zisk, ale vstřícnost? Volným krokem zamířil do středu vesnice. Provázelo ho vrčení jako náhrada za dětský smích, šum a chrčení dřevařských vozíků. Pod nohama mu křupal popel, smíchaný s pilem místních květin. Když odjížděl, jeřila jitřnice barvami dvacítky magických květů, které v tomto období rozsévaly po cestách pupeny a klíčky. Dnes před sebou spatřil studnu opravenou předákovými syny. Jeden z nich převzal otcovou zodpovědnost. Viděl ho komítat urumpálu. u rumpálu. Zhouba mu pronikla do mozku a přetvořila ho v mátožné nic. Opakovaně točil skladkostrojem nahoru, dolů, nahoru a dolů. Skelen zabušil na jediné nespálené dveře. Nakažení se domu vyhýbali a on opatrně překročil ochranné kruhy. Kdo? Ozvalo se přidušeně. To jsem já, Mirto, šeptal. Přišel jsem za tebou. Dveře se rozletěly. Skelene? Postarší žena mu vpadla do náruče. Přitiskla ho k sobě a rozlikala se. Díky senátu. Pojďme dovnitř, postrčil dávnou přítelkyni do příbytku. Je mi líto, co se tobě a tvé rodině přihodilo. Vidím, že si je dokázala ochránit. Přišli ze všech stran, Vrtěla hlavou kyprá žena s odleskem půvabu ve zmučených očích. Nečekali jsme. Stihla jsem jen obložit dům. Nebyl čas dokončit výzkum. Já vím, co si možná myslíš. Snažila jsem se, ale nemohla jsem jinak. Má dcera a vnouček. Nejprve bylo potřeba postarat se o ně. Věřím ale, že místní květy budou schopné nemoc potlačit. Jsou klíčem, ale rostou pouze tady. Položil jí ruce na ramena a v upravených bílých vousech objevil utěšený úsměv. Tiše. Teď už to bude dobré. Co budeme dělat? Nechala se obejmout. Nemohla si všimnout tenké jehly. Skelen bodl mezi lopatky. Ty už nic, to. Ale tvé trápení nebude pokračovat. Ampulka působila rychle. Navázala magii na rostok, čímž zabránila kouzelníkovi v obraně. Druhá polovina látky zautočila na imunitu. Odkryla ji před zhoubou. Lepší, než co ti mohl nabídnout život. Proč? Lapala po dechu. Dávila se. Ty nás vedeš, chráníš naše bydliště, ukrýváš před... Na realitě už nezáleží, hladilý Skelen. Mé výzkumy neochrání současné lidstvo. Proto se musíme posunout v čase. Zakonzervovat se a posunout do věku, kdy autority ani bohové nebudou ničit mé snahy o zdravější a uspokojenější civilizaci. Uvědomil si, že už ho neposlouchá. Poklekl, položili na zem a odhrnul jí vlasy z čela. Pohladil klidné tváře. Políbil čelo, Důvěrně jako anděl přinášející klid a mír. Ne, jako anděl ne, ti žádný klid nepřinášejí. Jen mír. Vždycky pouze mír. Mami? Skelen si obrášil kolena a do vedlejší místnosti dorazil dřív, než mohla Mirtina dcera nahlédnout. Jsem přítel vaší matky, přinesl jsem zprávy z grálu, od císaře. Kde je matka? Šla obnovit kruhy. Dáte si čaj na uklidnění? Umím výborný, z květy, které neznáte. Přikývla a on si hedvábným kapesníkem otřel oči, aby ho neviděla plakat. Když se nechopím žezla, budete trpět navěky pod útlakem mocných. Je mi to líto, malička. Tři hodiny po návštěvě si procházel mrtiny poznámky o výzkumu léku. Přítelkyně se dostala blíž, než očekával, a před čtyřmi týdny by ji zařídil plnou podporu. Dnes kráčel po jiné stezce, když se instrukce dalším přeběhlíkům. Magistře Zordaku, vaším úkolem bude zastavit magické proudy nezasvěcených, jejichž adresy naleznete na spodních řádcích. Věřím, že vaše předešlé cíle jsou již připojeny ke zhoubě. Myrta vytřeštila nevidomé oči, sevřela si ramena. Pst, stanul před ní skalen. To bude v pořádku, už je dobře. Zmateně mrkala, ale poslechla. Obrácená lekvenční vakcína mu umožnila napojit se na působení zhouby a komunikovat bezhlasným jazykem nakažených. Věřili mu. Považovali ho za nadřazeného spojence. Přinesl jsem ti mnohá poznání, vazači. Vyvedl kouzelnici na náves. Ve své blízkosti cítíš nazelenalé nitky, instruoval Mirtu sklem podle vzoru svého posledního objevu. Žena sebou cukla a vyvrátila hlavu do nepřirozeného úhlu. Magistr sledoval provazce rostoucí ze zad nejbližších nakažených. Dokázala by se si jich dotknout? Mirta zaskřehotala, vrávoravě přešla k mlinářskému účni, očichala ho, zarila mu nechty do zad. Druhý nakažený odstoupil, ale při delším pokusu se nebránil. Zkus se nedotýkat, usměrnil Skelen. Zachyť vlákno jako takové, přesměruj ho do sebe, jako si kdysi využívala magické esence. Ovládni ho. Bude to fungovat jen pokud nestratila více než polovinu své původní magické síly. Tentokrát jsem vakcínu jistě namíchal správně. Mirta se nadechla, chytla se za hlavu a vyrvala si chomáč vlasů. Pronula se v zádech, až páteř zakřupala. Skelen se nutil vytrvat. Sledoval přítelkyni se směsící hrůzy a viny. A kdyby nezměnil strany, vyskoumali by spolu lék. Bojovali by proti nemoci, sledovali rostoucí vnoučata. V tomhle běhu času nikdy nešlo o mé touhy zasvětil jsem život lidem. Mlinářský učeň strnul, skelen napětím nedýchal. Vlákno z učně přerušilo kontakt s vazačem a volným koncem vniklo do Myrty. Její spojení zesílilo a ona klesla na kolena. Prožíváš bolest? Přikaž mu, ať sebere prkno a třikrát s ní mávne, šepto skelen. Myrta zaúpila. Učeň o patnáct vteřin později přešel k prknu a po dalších patnácti vteřinách třikrát máchl. Odezva je třikrát rychlejší než od vazače. Můžeme s nimi reagovat rychleji. Myrta zavřeštěla. Učňovo vlákno se vytrhlo a vyrazilo zpět za vzdáleným vazačem. Učeň zavrávoral a pustil zbraň. Skelen zabubnoval o stůl. Myslím, že jsme právě nalezli odpověď na dělené řízení. Jiskra. Jsme na začátku. V dálce vyhasl život nezasvěceného uživatele magie. Návrat energie do společné materie ji zježil chloubky na zátilku. Promnula si víčka, prsty projela vlasy a spojila je v místě zimomření. Je tolik, co to značí? Kde je ten ocaz, co si říká maršál? Přirazil na postraní medvěd. Z jeho zad se skočil zarostlý trpaslík s malýma očkama a ohromným nosem. Přes obličeje se mu táhly modré runy, vizitka úspěšných akcí v bojích o podzlatí. Kde jsi ty podělanej kornile? Maršál právě vede rozhovor. Pokusil se ho zastavit Imperius Velehlas. Mluví s tebou někdo z sichté? Jsem nejbližším zástupcem? Trpastýk si položil ruku na ucho. Haha, <laughs> jako bych neslyšel odpověď na moji otázku. Mluví s tebou někdo úzkok sichté? Jak se opovažuješ? Dořekni to, černovlásku. Jenom to do a já z tvůjí hlavy udělám kopacími čuru. Velehla stasil, jiskra zvedla obočí. Dost, zahřímal Kornil. Díky tobě jsme vyhráli bitvu, drogere. To tě ale neopravňuje chovat se jako hulvát Tady ho mám, člověk s normálním ksichtem a rosem. Zachychtal se vrchní lovec Droger, odstrčil velé a přes varovné nakročení gardistů vyběhl k maršálovi. A tu srážku ani nemůžeš brát vážně, koriláku, však s ní hlavy by mi čuda udělat nešla. Jiskřina bránice se po dlouhých letech nepoužívání nepříjemně zašimrala. Zkousla si Cs, pro jich oči musí být kus kamene. Jak je na tom tvá brigáda? Stiskl Kornil drogerovi před loktí. Osm mrtvých, dalším čtyřem došli medvědi, ale dáme jim ty, co nám přebývají. Stoupil si trpastýk na špičky a šťouchl maršála do obličeje. Koukám, že ti ta zva pořád zkrášluje ksicht. Dobře, jsem se tenkrát trefil, což? Stráže sáhly po mečích, ale Kornil je mávnutím odvolal. Drogerův doprovod celýně opíral o neježené medvědy a neobtěžoval se zareagovat. Maršál trpastýka plácel po rameni. Má žena je ti vděčná, prý by se mě jinak ani nevšimla. Haha, <laughs> tak máš v sobě obří krev, ty parchante obratnej. Takže zůstanete? To no jo, od té doby, co jste kvůli těm všivákům stáhli spod zlatí všechny jednotky, tam není žádná sranda. Navíc tohle vypadá jako pořádná tačenka a radši se o ty mrtvoli postarám tady, než aby nám zohyzdili sněhový hory. Už takhle nám tu očuzují elfoprdi. V tom případě si rozložte tábor v jižní části. Odpočineme si, doplníme zásoby a vyrazíme na sever. Vyrážíme hned, přerušila je jiskra. Ať vojsko naloží vozy. Musíme na západ do stříbropádů. Ticho. První se probral velehlas. To je nereálné věčná. Vojáci si potřebují odpočinout. S veškerou úctou, komandante, necítím ani nejmenší touhu poddávat se vašim názorům. Pokud chceme zhoubu zastavit, vyrážíme okamžitě. Jo, ten úskok si chci docela troufat, co? Zachytal se droger. A nač ten spěch, věčná? velehla stasil. Trpastýk se s nezájemem otočil a zvedl těžký zemních. Ještě krok a degraduju vás, srovnala na Kornil a schledl na drogera. I tebe a je mi jedno, že mi oficiálně nepodléháš. Oba potížisti se vražedně měřili, ale ani jeden nepokračoval v pohybu. Věčná? Povzdychl si maršál. Prosím. Vazač pozoruje bitevní pole. Soustředila se jiskra na tlustý provazec energie. Šipka pulzovala nepřátelskou odezvou. Vím, kde ho najdeme. V tom případě ale přece můžeme mužům dopřát. Za posledních pět hodin zemřelo dvanáct nezasvěcených kouzelníků. Mám obavy, že Vazač získal spojence. Někoho z našich řad, znalého teoretické magie. Koriel. Vím, kde ho najdeme, pane, salutoval Regim Rafan, překvapivě obtlouhlý veterán, který v boji po boku Koriela nahradil knírače. Zemřel přímo támhle. Kapitán z řídlo si sundal přilbu. Očistil meč o lem pláště, pak zbraň zasunul do pochvy, oči upřené k hromadě mrtvolky místu, kde jeho regiment zdecimoval nepřítele. Nemluvil, netruchlil, jen zíral. Pane! Stál mu po boku praporčí Huba. Hrdina o pár let starší než Koriel, podle vzhledu obyvatel Grálu. Ve vyholených koutech se výmal zbytek levého ucha. Dodával mu na nebezpečnosti. Mladík si udržoval krátce střiženou bratku, jinak by mu mohli hádat 12 let. Pochováme ho, kapitáne? Ne, zamručil zřídlo a mával k odcházející armádě. Byl to regim a znal rizika. Nepotřebuje zvláštní zacházení. Spálíme ho se zbytkem mrtvých. Ale senát? Mlč hubo. Bohové, ať si to přeberou po svým. Bredenský regimente, seřadit a zpět do tábora. Koriel vpadl do stomužů dlouhého trojstupu, Bezmyšlenkovitě pokládal nohu před nohu, aby udržel hubovo nemilosrdné tempo. Bez knírače připadla povinnost na něj. Kapitán, praporčík a vyvolávač. Tři nejdůležitější role regimentu. Tři pozice, označené chocholy, které poutaly pozornost spojenců i nepřátel. Proti nakaženým byli k ničemu a přesto knírač zemřel. Jak se to stalo? Pojď se mnou, zelenáči. Odchytil ho na hraně tábora huba. Prapor zabodl ke stanům, z poraněné ruky mu srčela krev. Kdyby se potkali v grálu, úctivě by před synem Impéria Negriela klonil hlavu. Ale tady... Ano, pane, následoval ho postušně koriel. Když se dostali před palisádu, přirazil ho huba ke stromu. Zabil z knírače. Co? Pokusil se Koriel vymanit. Praporčík ho držel za hruď a zakrvácenou rukou mu trtil hrdlo. Rafan mi to celý popsal, přitlačil huba. Koriel ztratil sílu bojovat. Myslel jsi, že pravidla jednotky jsou pro takovýho namachrovaného šlechtického sráče jenom výplot Nebo jsi zeříkal, že když tě kvůli tvýmu jménu přizadili do elitního regimentu, můžeš si vyskakovat a dělat retardovaný rozhodnutí? Ztrácet ostražitost, vykládět si za štít a ohrožovat regimy po svým boku? Co? Odpověz, ty králský hovado! Já, já, lapal koriel po Zátelkem tlačil do hrubé kůry, která mu rozrývala kůži. Huba mu praštil hlavou. Řekl jsem, abys odpověděl, sráči. Já nechtěl, vytlačil za sebe Koriel. Já si všiml pohybu, myslel jsem, že na nás zautočí další nakažení. A je to snad tvoje starost? Chytil ho huba za vlasy a přitlačil. Rozedřel Korielovi zátylek. Řekl ti někdo někde, že si máš hrát uprostřed bitvy na podělanýho maršála? Úplně každý na světě. Ne, praporčík mu třískl hlavu okmen. kmen. Neco? Ne, pane. Vyskákali mu před oči mamžitky. Huba se k němu naklonil v drsných očích nenávist. Teď něco povím ty ubohé synáčku urdiny. Kníračovi do konce služby zbývalo pět let. Patnáct dalších stoužilcí stoužil císařství, staral se o nový kluky a většinu z nás víc než pětkrát zachránil. já. Huba mu znovu praštil hlavu, pak sykl. Měl doma tři děti, jeho žena je nemocná a on jim posílal všechny svý prachy. Pět let a dostal by do životní rentu, která by jim pomohla. A pak přijdeš ty. Hovado, který královal cvičným soubojům proti nedotrénovaným chudáčkům. A tak si řekl, že by bylo zábavné si stoupnout do první linie a neposlouchat rozkazy a zavedený taktiky. Zabil si kapitánova nejlepšího kámože a tátu tří dětí jenom proto, že se neumíš chovat. O slavný impérie. Doufám, že se ti bude dobře spát, protože mi věř, že se postarám, aby z toho spánku moc nezažil. A teď pojď za mnou, vracíme se do tábora. Koriel pozbíral veškerou důstojnost, která mu zbyla. Zatřepal hlavou, potlačil slzy i bolest a v vyrazil za nadřízeným. Zapilo ho mé rozhodnutí? I tady? Bredenský regiment byl na nohou. Regimové balili stany, nakládali batohy, mžourali na rychlo uhasená ohniště. Ačkoliv šlo o nejtvrdší jednotku batalionu, i oni zpomalili, jak jim únava zastírala mysl. Co se děje? Zavrčel Huba. Teď jsme přišli. Regim Rafan mu podal prapor. Rozkazy od maršála, pane. Žádný odpočinek, okamžitě vyrážíme do stříbropádů. hlas. Třímá v tobě moc přesahující kapacity senátu. Ano, tepalo velehlasovi ve spánku. Její oči v sobě nesou nejenom zkušenosti, ale také bolest. To je nebezpečná kombinace. Jak říkáš, zabučil k lékařskému sektoru. Lékaři nakládali těžce raněné na vozy. Ty mírně pochroumané vraceli k regimentům. V dokumentaci i přesunu vojáků vládl hřízený chaos. Maršál svou logistickou slabinu nikdy nepotlačil. Takže kdyby této znalosti někdo ze štábu využil, například velehlas. Neposloucháš mne, veleknězi. Nevěděl jsem, že bohové se uráží. Něco tě trápí. Něco, co jsi odnesl ze setkání s jiskrou. Velehlas nereagoval. Zamířil kuličce mezi druhým a třetím vozem. Bránil se myšlenkám na věčnou jiskru, na její tvář, nosík, ústa, která nevědomky používala po vzoru svého hostitele. Sebrala si mi kamarádku věčná. Před pěti lety doprovázel Donély do chrámu. Zářila štěstím. Toužila využít svého talentu pro potřeby senátu. Nevěděla, že ji využijí jako nové tělo pro anděla. Změnili se pouze oči, jinak nic. Veliknězi opíral se uhlík o roh vozu. Plíce mu zachránili, ale puchýře po ohni zanechali bez ze změny. Rozhodl se je nosit na znamení proměny, zavrhnutí starých pravů. Jaký je stav? Protáhl si velehlas krek. Dva to podle lékařů nerozchodí. Jedině kdyby je potkal nějaký zázrak. Už jsem s nimi mluvil. Oba chápou následky svého rozhodnutí a jsou ochotni vydat se na cestu bez loutkařů. Veď mě. Naskočili do pátého vozu. Přítomný léčitel zasalutoval, ale velehlas ho poslal pryč. Očestný rituál vyvolával záblesky rudobílého světla, které uctívači senátu nepotřebovali vidět. Sýpajícímu muži prosakovala trojicí obvazů krev. Velehlas nepotřeboval znalosti, aby poznal protrženou ránu v kritickém stádiu. Během cestování nelečitelné zranění. Jsi ochotný vzdát se staré víry? Ohrozíš tak nejenom svůj život, ale také způsob, kterým tě nutili uvažovat. Klečel před chlapcem Velehlas. Ano, pane, křivil tvář Regim. Kdykoliv tě potkají těžkosti, obrátíš se na stvořitele. Nevšak, aby tě zachránil nebo za tebe rozhodoval, ale aby cítil jeho přítomnost nebo načerpal sílu. Rozhodnutí, jak s ní naložíš, bude ležet pouze na tvých bedrech. Ano, pane. Nebudeš tak za své poklesky moc vinit nikoho jiného než sebe. Žádný osud, proradní zloděj nebo zlovu lecí seře. Jen ty a jedině ty budeš zodpovědný za skutky, které tě budou provázet životem. Taková je vůle stvořitele, vymyslel si zraněný. To, to si protiřečí, to. ale nevysvětloval bych puto. Velehlas nad náladou boha zakrutil hlavu. Přijel bříšky prstů po ranách umírajícího zamumlal vyvolané spojení. Z nechtů do rány proudilo světlo ve tvaru jehly snití. Zašívalo, ignorovalo obvazy i nečistoty v ráně. Celilo, spalovalo směť i infekci. Voják vzdychl. Skrze popraskané rty splynula úlevná modlitba. Vymyslel si zajímavý plán. Velehlas dokončil léčbu. Otřel si podstěla a položil muži ruku na hruď. Jakmile usneš, tvé vědomí je zakusí bolestivý sen. Uvidíš propast, do které nesmíš skočit. Ucítíš nutkání pokleknout, ale neuděláš to. Otočíš se, odejdeš a tvá duše získá svobodu. Obrodí se v obětí moci, která v tobě bude přítomná. Stvořitel. pousmál se Regim. Velehlas mu podal číše s vodou a zraněný usnul. Někdo by mohl říci, že nemají moc na výběr, zamručil uhlík. Smrt je také volba. Lidé neustále umírají za své ideály. V tomto případě se jen mohou rozhodnout jinak. Oprostit se od nich a žít. Jednoduché zneužít naší důvěřivosti, že pane? Velehlas si vybavil odcházející načenou Donéli. Bohužel. Máme štěstí, že byl ochotný nás vyslechnout a neumřít za bohy, kterými ukradený. Ne každý umírající bude stejně odhodlaný. Přesto máme naději.